Dobry večer, ja se imenuje Joanna Gwiazdecka a budu dneska našu debatu moderovat. Na začátek mám jednu technickou poznámku. Chtěla bych vás upozornit na možnost tlumačení. Tady dole nachází se takový symbol globusa. Pokud budete potřebovat použít české tlumačení, stiskněte ten symbol a vyběžte češtinu. Teď už mohu našu debatu začínat. Chtěla bych vás přivítat na dnešní debatě. Tato debata má dva důležité připomínky. Budeme slavit 150 let od narození Rózy Luxemburkové. A z toho vyplývá další připomínka. Publikace nové knihy pana Michaela Prý a Jörga Šutrumfa s názvem Róza Luxemburg, revoluční marxistka na hranici marxismu. Těší nás, že Michael Prý s námi dnes bude diskutovat. V ten moment bych ho chtěla přivítat. Budeme diskutovat jeden velmi zajímavý aspekt této knihy, a to socialismus a demokracie. A k této debatě jsme také přizvali Annu Mikulengovou, Michaela Hausera a Stanislava Holubce. Všechny vás srdečně zdravím. Anna Mikulenková studovala filozofii, nyní připravuje svoji disertační práci a zároveň se politicky angažuje v politické straně Neue Linke. Pan Michael Hauser pracuje v Akademii věd. K jeho vědeckým zájmům patří frankfurtská škola až k moderním teoriím. Profesor Hauser napsal nesčetné publikace a články ke zmíněným tématům. V Čechách popularizuje především myšlení Adorna a Čížka. Stanislav Holubec je historik. Pracuje na historické fakultě Akademie věd a na Jihočeské univerzitě v Českých Budějovicích. Věnuje se tématům, jako jsou historické vzpomínky, vztahy mezi první a druhou světovou válkou a také obdobím postkomunismu. Mimo jiné napsal monografii k sociologii světových systémů, k dějinám českých dělnických hnutí a také kultura připomínání v komunismu. A náš hlavní referent a hlavní řečník, pan Michael Prý, je sociálním filozofem a předsedou vědecké rady nadace Rózy Luxemburkové. Hlavní témata jeho bádání je teorie a dějiny socialismu a kritický vývojový výzkum. V svých publikacích se věnuje především Róze Luxemburkové a Karlu Nikolány a také napsal velmi diskutovanou knihu o Leninovu. A nyní předávám slovo panu Michaeli Prý. Dobrý večer vám všem. Chtěl bych moc poděkovat za to, že můžu svým způsobem promluvit v Praze. Samozřejmě mnohem radši bych seděl u Hradčan a vedl s vámi diskusi naživo. Byl u toho české pivo, bohužel není to nyní možné, takže máme diskuzi aspoň takto online. Doufám, že na konci tohoto roku nebo aspoň příští rok se budeme moci setkat přímo a přímo z očí do očí mluvit, protože doufám, že taková diskuze by vás zajímala. Mluvili jsme o tématu Róza Luxemburková, socialismus, demokracie. Začnu aktuálním problémem. Momentálně prožíváme to, že dochází k konfliktu starých systémů po roce 1917, po roce 1945 se vlastně ten tábor socialistických zemí, tábor západních zemí musel znovu etablovat. Vlastně začínal to tenkrát znova. A teď vlastně máme s novou, v současné době také máme s novou vládou ve Washingtonu, situaci, kdy vlastně vznikají nové ideologické rozepře nebo kontakty mezi, řekněme, demokratickým západem a autoritářskou Čínou.
A zatím stojí také otázka, co je vlastně Čína. Je to autoritativní kapitalismus nebo socialismus? A vlastně pokud ta diskuse těchto světových poměrů, poměrů mezi demokracií, kapitalismem a socialismem, pokud je to aktuální situace, není to nic, co by patřilo jen historii. Můžeme myslet na 80. leta, 90. leta, to už je pryč. Už jsme slyšeli i vysvětlení, že Čína je rivalský systém. Mluvíme o různých formách například, ale Čína je relativně úspěšná. Vlastně i v tom boji s pandemí, který u nich vzniknul, byli poměrně úspěšní. Čili máme problém, že vlastně, že ta stará rozepře, to, do čeho byla zapojena i Rosa Luxemburgová, měla vlastně určitá východiska, která ovšem nyní jsou započata úplně znovu. A na to je potřeba myslet, když se nyní díváme, když se nyní ohlížíme na dílo Rosy Luxemburgové. Jejich spis o ruské revoluci, který napsala na podzim v roku 1918 v německém vězení a který se analyticky zabývá a velmi kriticky politikou bolševiků, tak ten je vlastně fakticky brilantní, ale je to jenom začátek diskuse. Vlastně socialismus a demokracie jsou vůbec slučitelné? A proto je to také aktuální otázka, protože vždy se znovu začíná diskutovat o těchto tématech v souvislosti s finanční krizí, v souvislosti s krizí klimatických změn, v souvislosti s globálními sociálními nerovnostmi, s vývojem pandemie. Je dnes primárně kapitalistická civilizace vůbec schopná přežít, schopná se vyvíjet, anebo je opět na pozadu dne otázka potom hledat nějakou alternativu. V Německu existuje silné socialistické křídlo. Fridays for Future v USA máme také vlastně lidé, kteří se věnují demokratickému socialismu, berou jej jako alternativu. A jak jsem řekl, není to otázka minulosti, ale mluvíme i o přítomnosti. A to ve formě určitého konfliktu nebo řešení mezi demokracií a autoritativním režimem a pořád se nám tato otázka vrací. Z časových důvodů se omezím pouze na spis Rosy Luxemburgové, který se zabývá ruskou revolucí. Je to velmi krátký spis, jak jsem řekl, napsala ho ve vězení, byl několikrát zveřejněn. To bylo ještě staré dobré císařské vězení, kde měl člověk přístup k literatuře, kde se mohly přijímat návštěvy. A bylo to vlastně zajímavé, že vlastně i ty spisy se mohly dostat z vězení. A bylo to tedy jiný typ vězení, než ta vězení, co přišla potom. Třeba v době nacionálního socialismu. Čili tento spis tam mohla napsat a v pozadí toho spisu bylo spoustu informací. Když se podíváme na tento její spis, tak jedna věc je tam nápadná. To, co chce zdůraznit, tento spis jsou ty hluboké rozdíly. A proto vlastně později následkem toho mohlo vlastně se toho ujmout jak radikální kritikové stalinismu i zastánci stalinismu. Oba se mohli k tomuto spisu vztahovat. Oba tábory tam nacházely určité potvrzení k tomu, co tvrdili, ale jsou tam právě rozpory. A to si myslím právě, že je tak fascinující na Roze Luxemburgové, že ona neměla žádné řešení pro takové rozpory, ale ona ty rozpory vlastně viděla v radikalismu, v radikalitě, v existencialitě. A vlastně ona je absolutně exemplární v tomhle, protože pro ní tyto rozpory, ať už to byly politické rozpory či jiné, oni pro ní to byly i hluboce lidské rozpory. A jak vlastně potom, když se potom dostala z vězení, tak sepsala další spis, který byl proti trestu smrti. Říkala vlastně to, co vlastně by mělo být opravdový dech socialismu. A formuluje to jako rozpor, protože aby to nebyla bezohledná
síla činu revoluce a aby tam byla zahrnuta hluboká lidskost. To je ten etos Rózy Luxemburkové. A když se pomyslíme na dnešní problémy, tak si myslím, že tohle je opravdu neuvěřitelně aktuální i dnes. Je to takové, není to jenom o gestu, je potřeba něco zásadně změnit, ale je potřeba to změnit lidským přístupem. A to vlastně odráží i její spis o ruské revoluci. Ruskou revoluci sledovala z vězení. Na začátku jí byla neuvěřitelně nadšená, ale v tom okamžiku, kdy přišli bolševici v říjnu a listopadu 1917, kdy převzali moc, tak se její postoj postupně měnil, ale relativně váhavě. Byla čím dál více kritičtější, především k rozpuštění ústavodárného sboru, ke kterému došlo v Rusku, kdy vlastně potom byla, to mělo založit novou ústavu, nové pojetí, tak tady viděla rozpor. A bylo tam ještě řada další věcí, o kterých budu se zmiňovat. A ona začala mít strach z toho, že to, co bolševici tam v politice dělají, že to vlastně tu celou myšlenku, to celé zasazení socialismu naprosto diskredituje. A já bych chtěl ještě k tomu mít osobní poznámku. Byl jsem v srpnu 1968, na začátku srpna 1968 jsem byl v Praze. Můj otec a dědeček emigrovali do Československa v 30. letech před nacionálním socialismem, měli tam blízké přátelé a jsem tam zažil v Praze a i potom, tak to ve mně zanechalo hlubokou trhlinu. Viděl jsem, že demokracie a socialismus skutečně nejdou ruku v ruce. Já byl tenkrát 14 let starý a bylo to základní zkušenost mého mládí. Pak jsem často byl u přátel svých rodičů a u jejich dětí, byl jsem často v Praze a pro mě to byl bezprostřední zážitek, osobní zážitek. A teď se dostávám k Róze Luxemburkové. Ona měla strach, že to, co bolševici v Rusku dělají, že to diskredituje to, co vlastně ona rozumí pod pojmem socialismus. A jak je možné tomu spisu porozumět? Je to potřeba si ten spis přečíst, začít do začátku, skončit na konci. Myslím si, že to dává smysl. Tento spis pozorovat jako symfonii, co znamená snažit se ho i strukturovat. Tak jako máme klasickou symfonii, třeba Eroika od Beethovena, máme řekněme 4 díly. A když se podíváme na ty 4 věty, ty části, tak když se podíváme i na ten spis, tak můžeme říci, že první dlouhý díl, jeden první a druhý oddíl, ten poslední vlastně ty. Na začátku jsou tam bolševici jako hrdinové a na konci jsou dva masivně kritické bloky, kdy zase a vidíme, že tyto dvě části potom jsou v rozporu. Co si cenila na bolševicích? Nebylo to. Že získali zimní palác, že vyvěsili rudou vlajku, ale cení si na nich to, že dělníky, vojáky, zemědělce vedli k tomu, aby ten starý režim, a to, co vlastně Rózu Luxemburkovou vždy zajímalo, je, aby lidi byli vždy solidární, aby sami vlastně se zasadili o to osvobození. To bylo v centru jejího snažení. A to, co vlastně viděla, vlastně to, co němečtí sociální demokraté neuměli, protože německá sociální demokracie vlastně něco těm masám předhodila, to se v revoluci pak také, v listopadové revoluci 1918 a 1919 potvrdilo. A pro ní, vlastně bolševici, jejich velký výkon byl v tom, že vlastně zavedli tento způsob sebeosvobození. To je ta první věta, pak je ta čtvrtá věta, to je symfonie, řekněme. Musíme také říci, že na začátku je si velmi bolševiku cení, ale na konci už je to trošku tiší a pak říká vlastně jenom v tom smyslu toho sebeosvobození. Jenom tam,
je cenné dědictví bolševiků. Ale z jiného hlediska tohleto dědictví vlastně není dědictví trvalé. To je to, čeho si ona na bolševicích vážila. A potom máme tu druhou a třetí větu této symfonie. A na ty se musíme podívat více do hloubky, protože co ona tam říká? Ona říká, jednak kritizuje bolševiky za to, že to je v té druhé větě její symfonie, kritizuje za to, že vlastně neučinili žádné skutečně socialistické akce. Jako zestátnění nebo vytvoření společného majetku. Jak můžete dát rolníkům půdu k tomu, aby ji využívali sami? To přece není socialismus. V tom ona viděla chybu té jejich politiky a úplně stejně se jí nelíbilo, že bolševici byli připraveni, byli ochotni utiskovaný lid, utiskované národy, jak si propustit do samostatnosti. Alespoň ze začátku, samozřejmě v letech 22-23 se část těch národů zase vrátila, ale na začátku oni je vlastně jaksi propustili, čili ona odmítá i právo na sebeurčení a ona věděla přesně, proč to bolševici udělali. Oni říkali, musíme ustoupit požadavkům rolníků, musíme ustoupit požadavkům těch utiskovaných národů, protože jinak se neudržíme u moci. My musíme tedy ustoupit, i když v očích bolševiků tohleto nebyla socialistická politika. A ještě horší bylo podle Rozy Lucemburkové vlastně to usmíření s císařským Německem, s tím největším nepřítelem. S největším nepřítelem proletariátu uzavřeli mírovou smlouvu. A bez této mírové smlouvy, ale by se zase bolševici neudrželi u moci, promiňte. A Roza Lucemburková to kritizuje, říká, že tohle není socialistická politika a pokud děláte takhle socialistickou politiku, tak socialismus diskredituje. No a pak následuje třetí věta. Třetí věta její symfonie, ta je velmi často citována. Mnozí z vás určitě ty citáty znají, ti nesli je na transparentech i disidenti v ulicích. Svoboda je vždycky i svobodou těch, kteří smýšlejí jinak. Ona říká, že je třeba respektovat i svobodu svého největšího nepřítele. To je její postoj a ona říká, že ne kvůli fanatické spravedlnosti, to není kvůli fanatismu spravedlnosti, ale je to pro ten očistný účinek politické svobody na všechny bytosti. A svoboda je privilegium, ale nesmí být privilegium jenom některých. To je její hlavní poselství a odvazuje z toho vlastně odmítání právě toho utlačování a říká, že nyní tohleto ničí demokratické podmínky svobody a je to nepřijatelné. Takže na jedné straně v té druhé větě kritizuje bolševiky, protože nejsou socialisti a ve třetí větě kritizuje bolševiky, protože nejsou demokratičtí. A když kritizuje bolševiky za to, že nejsou socialističtí, tak v té souvislosti ona požaduje železnou ruku, vlastně požaduje útlak a v té třetí větě naopak velebí svobodu, velebí demokracii. A to samozřejmě ve vzájemném rozporu. Bolševici měli velké množství taktických důvodů, když oni věděli, že když budou dělat socialismus, neudrží se u moci a když budou rozvíjet demokracii, tak se také neudrží u moci. A Rosa Luxemburgová žádá obojí zároveň. Takže to je něco, co už tehdy bylo nemožné. A to je třeba si uvědomit, že demokracie a socialismus, tato představa socialismu tedy,
není slučitelná s demokracií a demokracie evidentně nebyla slučitelná, není slučitelná s tímto druhem socialismu. A poslední poznámka. Proč ale ona si to dokázala představit obojí společně? Z prakticko-politického hlediska to je nemožné, ale ona měla představu takovou, že to přeci jenom slučitelné je. Proč? A to je základní komunistické přesvědčení o tom, že když lidé žijí ve společnosti, kde vládne společné vlastnictví, kde jsou národy sjednocené, tak se za těchto podmínek svobodně a demokraticky rozvíjejí právě ty správné socialistické principy a představy. Ale my víme z historie zemí střední a východní Evropy, že to prostě nefunguje. A pro ní diktatury jsou hrobem socialismu proto, že utlačují tyto svobodné procesy, ale zároveň ona neměla odpověď na to, jak socialismus by se měl propojit s rozsáhlou demokracií. To znamená, že základní otázky, nevyřešené otázky 20. století, na ně neměla odpověď ani ona. A rozpory, které jsou s tímto spojeny, a to i až po dobu jejího zavraždění, tak tyto rozpory, ta nemožnost překonání tohoto rozporu i v německé, v případě německé revoluce, tenhle ten rozpor mezi socialismem a demokracií, ona o několik měsíců později se snažila překonat právě svým působením za německé revoluce. Já už zkrátím svoje vystoupení, protože nemáme tolik času. Ale když říkáme, že Rosa Luxemburgová tuhle otázku nebyla schopna vyřešit, tak to zároveň neznamená, že ta otázka neexistuje a že ta otázka je zbytečná. Když se dnes podíváme na klimatickou problematiku, na globalizaci, když chceme zabránit tomu, abychom sklouzli do totality, když chceme mít solidární společnost nebo mluvíme o socialistické společnosti, vždycky je tady otázka, jak toto sloučit s demokracií. To je to vlastně demokracie. Demokracie je v rozporu se socialismem. Tenhle ten rozpor je předmětem mnoha diskusí a já si myslím, že je dobré se o tom bavit i dnes. Pojďme se bavit o tom, co to znamená pro naši současnost a doufám, že v těch debatách budeme moci pokračovat i třeba na podzim tohoto roku v Praze pod Hradčany u Českého piva. Děkuji vám za pozornost. Já vám mnohokrát děkuji za váš úvodní referát. Já bych řekla, že ve filozofii jsou rozpory právě tím, co je zajímavé. A s tím předávám slovo Michaelu Hauserovi. Pro začátek chci poděkovat Michaelu Brienin za představení úvodní slovo, diskuzní, ale především za jeho knihu. Měl jsem možnost si ji přečíst. Je to vynikající práce, která usiluje o aktualizaci myšlenek Rosy Luxemburgové. Samozřejmě tato kniha se opírá o důkladnou práci historickou a analytickou, čili je tato aktualizace se zakládá na důkladné historické práci. O to je cennější. A já si také vážím toho, že Michael Brier píše o symfonii, o, řekněme, politické myšlení Rosy Luxemburgové jako o symfonii, ale zároveň
vidí v této symfonii, jak to říct, hudebně je to kakofonie. Michal Brie mluvil o rozporech. Takže je to vlastně modernistické dílo, které prostě, jak o tom psal Adorno, tak není harmonické. Je v této symfonii mnoho disharmonií. A já zcela souhlasím s tímto postojem. Myslím, že to platí obecně, nejenom u Rózy Luxemburkové. Dnešní levice nemůže poukázat na nějakého myslitele nebo politika ve své minulosti a říct, aha, on měl zaručený recept na socialismus. Není to tak, že kdyby zvítězila německá revoluce pod vedením Rózy Luxemburkové a Karla Liebknechta, no tak vývoj půjde zásadně jiným směrem. Jo? Nebo kdyby místo Stalina zvítězil Trockij, takže najednou prostě budeme užít v pravém socialismu. Nenajdeme v minulosti žádnou, tak řečeno, zlatou myšlenku a zlatou politiku, která byla pouze násilně potlačená a kterou my nyní můžeme vzít a začít ji rozvíjet. Jo, u každého myslitele a politika nalezneme tuto kakofonii, jo, tyto rozpory. A já bych jen chtěl říct, upozornit na jisté otazníky v myšlenkách Rózy Luxemburkové, tak abych spíš do té diskuze přinesl pohled třeba více, který bude vyvolávat třeba nějaké další reakce. Michal Brie upozorňuje na rozpory, ale pochopitelně snaží se ukázat význam Rózy Luxemburkové pro současnost. Nespochybňuji, Róza Luxemburková má zásadní význam v těch myšlenkách, o kterých Michal Brie mluvil. Ale zároveň přece jen jsou tady nějaké další otazníky. A to už námitky, které vyslovím, nejsou první. Že jo, v závěru knihy tak se píše o recepci, o způsobu přijetí a kritice Rózy Luxemburkové, takže tam se uvádějí, Michal Brie se svým kolegou uvádí prostě různé kritiky Rózy Luxemburkové, kteří prostě ukázali vlastně všechny možnosti, jak tu Rózu Luxemburkovou kritizovat. Ale zaměřím se prostě na asi dva body. Takže první je otázka spontaneity. Róza Luxemburková tak působila prostě, nebo vytvářela svou teorii, jo, na prvních desetiletích nebo první desetiletí 20. století a pak ji dovršila v době první světové války. Ovšem nepočítala a nemohla počítat s fenoménem fašismu. Fašismus přichází později. A to byl velký problém i pro kritickou teorii nebo pro takzvanou frankfurtskou školu. Takže Erich Fromm na začátku 30. let provedl výzkum, který se jmenuje Dělníci v předvečer třetí říše, Die Arbeiter vor Abend des Dritten Reiches. A on ukazuje, Erich Fromm, že zhruba 20
10% dotázaných dělníků a zaměstnanců, tak se kloní k levicové politice, buď k sociální demokracii nebo ke komunistické straně. 20, asi 1, něco přes 20% se naopak kloní k vládě silné ruky, neboli prostě k národnímu socialismu, a ostatní jsou nerozhodnutí. Takže jak je to potom se spontaneitou? Jo, tady totiž já o tom mluvím, protože žijeme v podobné situaci. Jo, že kdybychom udělali podobný výzkum, tak to dopadne podobně, nebo je to, že jo, zaznamenané prostě, že jo, různé třeba rasové předsudky a fašistické sklony nebo vzývání pevné ruky, tak to je právě prokázané v sociologických výzkumech. Jo, že tady vzniká určitý trend k posilování těchto postojů. A tím pádem je problém, s tím, jak Rosa Luxemburgová chápe spontaneitu. Takže já uvažuju o tom, zda přece jen v té diskuzi, která byla mezi Rosou Luxemburgovou a Gerdy Lukáčem. Gerdy Lukáček píšete, že velmi dobře ve zmíněné knize, tak Gerdy Lukáč v knize Dějiny a třídní vědomí na začátku, tak píše o Rose Luxemburgové, pozitivně obnovila dialektiku v marxismu, ale zároveň prostě ten spor je o pojem spontaneity. Zdali dělnická třída nebo masy spontánně mohou sami od sebe dospět k emancipační politice. Jo, sami od sebe. Takže tato otázka je zvlášť palčivá v dnešní době. Jo, Lukáč tvrdí, že v moderním kapitalismu působí mnoho různých ideologických vzorců, nebo prostě působí ideologie, vzniká fašismus, vzniká prostě nějaký jaksi uvěznění vědomí nebo zablokování vědomí v nějakých předsudcích. Takže je obtížné, aby dělnická třída, jak se tomu tehdy říkalo, sama od sebe tyto předsudky odhazovala. Naopak vzniká trend k fašismu. Takže Lukáč z toho vyvozuje logický závěr, že je zapotřebí dialektika mezi prostě pracujícími a politickým subjektem, kterému říká prostě strana. Že on, Lukáč, mluví o vzájemném vztahu, čili ne o tom, že strana má zvnějšku prosazovat nějaké své názory, ale že právě ta strana sdružuje nejprogresivnější prvky dělnické třídy nebo proletariátu, lépe řečeno. Takže to je první otázka, kterou je podle mě zapotřebí vzít vážně. Pak druhá otázka zní, zdali Rosa Luxemburgová netíhne k tomu, aby ideály socialismu, rovnost, bratrství, svoboda, solidarita, aby tyto ideály nechápala jako čisté křišťály. Čisté křišťály, které musí zůstat za každou cenu čisté. Hegel tomu to postojí, říká abstraktní univerzalismus. Takže jsou tu univerzální ideály, jako je třeba rovnost, a ty se chápou abstraktně, jako určitý prostě čistý pojem. A jakmile dojde k
propojení tohoto pojmu s reálnou politikou, no tak ten čistý křišťál se nutně pošpiní. No a ta Róza Luxemburgová má sklon k tomu říct, ale tím pádem ta reálná politika prostě ničí, diskredituje ten ideál, tudíž bychom měli volit spíš zachování čistoty ideálu, než reálnou politiku. Takže to je samozřejmě velká otázka pro dnešní levicovou nebo emancipační politiku. Jo, to souvisí s dalšími otázkami, které se týkají takzvaného levicového populismu. Jo, levicový populismus tak dělá to, že vezme levicové ideály, ale chápe je populisticky, nebo snaží se je tak řečeno převést do politiky tím, že usiluje o získání nějaké většiny nebo o oslovení, používá prostě populistické metody. Co by Róza Luxemburgová vlastně řekla na levicový populismus? To je otázka. No, čili jo, představitelkou, myslím teoretičkou, která rozvíjí levicový populismus, je Chantal Mouffe a toto považuji za zásadní debatu. Jo, diskuzi prostě mezi Chantal Mouffovou a prostě Rózou Luxemburgovou, nebo argumenty prostě Rózy Luxemburgové. Takže samozřejmě jinak ta základní myšlenka Rózy Luxemburgové, že socialismus může být vlastně jenom demokratický, je zásadní a řekl bych, že naprosto legitimní nebo lepší vlastně myšlenka není. Jenom jo, také děkuji za tu připomínku Pražského jara, jo, že právě v období Pražského jara se myšlenka socialistické demokracie začala reálně uplatňovat. No, čili došlo ke spojení této myšlenky s reálnou politikou. A jinak na závěr, tak právě v dnešní době, nebo už je to věc třeba posledních 20 let, tak se objevují práce, zvlášť jsou to práce amerických historiků nebo historiček, jako je třeba Wendy Goldmanová, která napsala knihu Teror a demokracie, které prostě poukazují na to, že prostě to období 30. let v Sovětském svazu není možné už chápat jako totalitní systém, protože se prostě v těch výzkumech objevuje určitá dialektika, která tam tehdy působila. Jo, že to nebyla jenom nutně represe, ale že tam byly různé reakce od dělníků a prostě ten obraz byl složitější, než jak to líčí Hannah Arendtová. Tak to je jenom na okraj k tomu přístupu vlastně k problému prostě stalinismu. Takže to je ode mě všechno a těším se na diskuzi. Děkuji moc za tyto zmíněné otázky a doufám, že ještě budeme pak mít možnost o tomhle společně diskutovat. A nyní předávám slovo paní Aně Mikulenkové. Je zde hodně politických aspektů a já doufám, že se dostaneme i k tomu politickému aspektu a že v něm budeme pokračovat.
absolutně neaspiruju na rozlouznutí složité otázky stavu socialismu a demokracie. A můj příspěvek vlastně spočívá jenom ve zhrnutí pragmatických důvodů, proč je dnes absolutně nutné se touhle otázkou znovu zase začít vážně zabývat. Čili otázka zní, proč by demokracii bylo třeba rozšířit ze sféry politické do sféry ekonomické a tím vlastně transformovat současnou liberální demokracii v socialismus. A já se obávám, že i bez nějakých složitých politických exkurzů je odpověď docela snadná, protože nejen teorie, ale i praxe těch nejvyspělejších liberálních demokratických států dneška nám už ukazuje vlastně ty limity historicky podmíněného manželství, demokracie a kapitalismu. Tohleto spojení, jak se zdá, asi není plně historickou nutností. A vidíme to například třeba nejenom už dřív zmiňované Číny, ale zejména na úpadku moci a tím pádem i legitimity národních států tváří v tvář globalizovanému kapitalismu. Myslím si, že je evidentní, že velký kapitál se čím dál víc vymyká jakékoliv demokratické kontrole. Jednotlivé státy se oddávají takzvanému závodu ke dnu, což je dnes čím dál populárnější pojem, zatímco pokusy o mezinárodní a nadnárodní regulaci jsou právě z tohohle důvodu neefektivní, a to je ještě velmi eufemisticky řečeno. Děkuji ti moc, Aničko. Já myslím, že to opravdu velmi zajímavé, co seš teď říkala, a hlavně z toho důvodu, že teď my jsme jako našli takovou cestu do té politiky, do té konkrétné politiky. No právě. Já se pokusím zapojit do diskuze, pokud to ještě bude možné, tam by to mohlo být trošku spontánnější. Ale to je tak, že já jsem jako taky očekávala, že možná dneska budeme mohli něco poslouchat, jak prakticky působí tam myšlenka Rozy Luxemburgové. Takže děkuji ti moc. A teď předám slovo Stanislavovi. A doufám, že možná něco historického řekne nám, nějaké zajímavé historické otázky. Stanislavě, tak prosím. Tak já děkuji za slovo a děkuji za pozvání na tento workshop. A také jsem si přečetl některé kapitoly Smyšovy práce, které mně přišly velmi zajímavé, a myslím, že ta kniha by si zasloužila v každém případě překlad do češtiny, protože vlastně od Rozy Luxemburgové v češtině pořádně žádná kniha nevyšla. Od Rozy Luxemburgové vyšla, pokud vím, v 70. letech pouze slovensky. To je její velké dílo k monopolnímu kapitalismu, ale jinak my v češtině žádné ucelené práce od Rozy Luxemburgové nemáme, což nám chybí. A já bych začal tu svoji prezentaci z podobného úhlu jako Michal. Já bych začal asi tím, že když učím své studenty na vysoké škole, tak pro ně je samozřejmě velice obtížné pořád pochopit ten pojem demokratický socialismus, protože oni jsou socializovaní ve školách s tím, že tedy kapitalismus rovná se demokracie. A já jim vždycky musím vysvětlovat, že to manželství kapitalismu a demokracie je poměrně nedávné, že v historicky kapitalismus koexistoval spíše s autoritativními druhy vlády, a také, že mnozí myslitelé uvádí, že spíše je na horizontu našeho světa jakési obnovování toho svazku autoritářství s kapitalismem,
jak vidíme v současné Číně. A také jim musím vysvětlovat, že oni dost často vůbec neví, že ten systém, ve kterém dnes žijeme, že pro něj je asi nejlepší označení, tedy kapitalismus. O tom jim nikdo neřekl, o tom se nedozvěděli. Takže v tomhle je před námi hodně práce. A já sám si vzpomínám, že když jsem chodil do školy, takže jak si překonat tuto rovnici, že tedy kapitalismus rovná se demokracie a socialismus rovná se tedy totalita nebo diktatura, takže i mě ve školních letech trvalo poměrně dlouho. A že teprve, když jsem studoval historii 20. století, tak jsem nacházel vlastně případy, které se vychylovaly z tohohle černobílého schématu. A samozřejmě byly to případy, které směřovaly do dvou míst. Jeden byl samozřejmě ten, že ti, kdo propagují tyto rovnice, tak nám neříkají, jaká byla ekonomická podstata fašistických nebo nacistických režimů. A když je studujeme, tak zjistíme, že to byla varianta kapitalismu, že to byl nějaký monopolní, možná státem řízený kapitalismus. Podobně také, když zase studujeme dějiny socialismu, tak pak se k žákům ve školách často nedostanou příklady, kdy to socialistické hnutí se pokusilo spojit socialismus a demokracii. Žáci ve školách se nedozví, co to byla, kdo vůbec byl Karl Liebknecht, tak kdo byla Rosa Luxemburgová, a nedozví se o květnovém povstání v Německu 1919 a o tom, že kritizovala Lenina. Nebo žáci se nedozví o těch demokratických nebo méně autoritářských názorech během říjnové revoluce, které byly v těch pražských střetnutích potřeny. A žáci se také samozřejmě nedozví nic o ekonomickém programu Pražského jara. A Pražské jaro je ve školách vykládáno podle toho běžného schématu, že šlo o boj za demokracii, tak to nepochybně ano, to je v pořádku, ale už se nedozví, že šlo také o pokus, jak si vytvořit nějaké ekonomicky alternativní uspořádání k západnímu kapitalismu i k sovětskému reálnému socialismu. A už vůbec se žáci ve školách nedozví o pokusech, jako byl pokus v Chile za Salvatora Allendeho, nebo se nedozví o v podstatě jugoslávského modelu samosprávného socialismu. A samozřejmě z nejnovějších dějin se nedozví o pokusech o nějaký demokratický socialismus v 90. letech, ať už to je samozřejmě v Latinské Americe, jestli tak můžeme nazývat Venezuelu pod prezidentem Chávezem, nebo jestli tak můžeme nazývat v hnutí v mexickém státě Chiapas. Tohle všechno tedy před nimi zůstává jaksi utajeno. Na druhou stranu, ale když si čtu Rosu Luxemburgovou, tak vidím i jisté limity jejího myšlení. Řekl bych, že když sleduji dějiny 20. století, tak jako ten velký limit, který pracovně nazývám mýtus demokratického socialismu, je vlastně otázka, že to nikde nevyšlo, že to jaksi nikde nebyl velký úspěch. A většinou my demokratičtí socialisté to vysvětlujeme tím, že ten krásný pokus nemohl rozkvést, protože ho nějaká zlá velmoc, ať už Sovětský svaz nebo USA v zárodku zašlápli. A kdyby tak neučinili, tak by to jistě vyšlo. Ale vzhledem k tomu, že to nevyšlo vlastně během 20. století nikde, tak je možná jistá skepse na místě. Je zvláštní, že v té Jugoslávii, kde to mohlo fungovat dobře těch 40 let, tak pak se také ten model velice rychle rozložil. A je jenom otázka, jestli to lze vysvětlit
obecně nějakými problémy tohoto modelu demokratického socialismu, anebo jestli to můžeme pouze vysvětlit tím, že se takovéto alternativní zřízení nevyvinulo v nějaké velmoci. Pochopitelně, když se takovéto zřízení vyvine v malém Československu nebo v malé Chile nebo i v malé Jugoslávii, takže samozřejmě to má od počátku těžké. A tam se naše úvahy zase musí vracet do toho roku 1918-1919 do Německé říše, která vlastně byla bez pochyby velmocí a navíc velmocí vyspělou, nemusela na rozdíl od Sovětského svazu řešit především tu strašlivou zaostalost, která samozřejmě jejich překonání vyžadovala zavádění autoritářského systému a diktatury. A to samozřejmě všechno chápeme. A v tom se zase musí naše myšlenky vracet do toho roku 1919, jestli by tedy šly dějiny jinak, když by ta německá revoluce v tomto roce uspěla. Jestli tam nebyl jaksi jediný skutečný moment v dějinách 20. století, kdy se trvale, kdy se dlouhodobě, co si jako demokratický socialismus mohl vytvořit. Pak ještě tím se dostávám takové své druhé poznámce, také když čtu Rozu Luxemburkovou, tak mám pocit, že my jsme poněkud dále vlastně v jejím chápání demokracie a svobody, tedy jinak myslících, protože my samozřejmě se dokážeme vžít, když si čteme ty starší diskuze, tak se dokážeme vžít do Lenina a chápeme, proč on vnímal ty nyní doporučované recepty na Rusko nepoužitelné, stejně jako chápeme, proč ona zase pokládala ty Leninem propagované recepty za nepoužitelné v Německu. Ale mám pocit, že ten základní problém ve vztahu levice k demokracii na rozdíl od jejich dob je v tom, že ta současná levice je vlastně poněkud neví, jak se k demokracii stavět. V tom smyslu, že část levice vychází z té představy, že obhajuje zájmy většiny společnosti, tedy že jejím cílem je tedy demokracie pojímaná jaksi jako vláda většiny, samozřejmě s respektováním zájmu menšiny. A to je jedna část levice. Ale druhá část levice vnímá jako na základě svých zkušeností během 20. století zklamání s dělnickou třídou, která, jak tady Michal ukázal, se mnohokrát projevila jako konzervativní, autoritářská, neochotná k nějakým sociálním experimentům, tak to je ta část levice, které nejde o demokracii pojímané ve smyslu legitimní vlády většiny, sledující tedy své skutečné zájmy, ale je to ta část levice, která vnímá svůj úkol jako obhajobu zájmu menšin. A to je samozřejmě také legitimní přístup, protože nadvláda většiny nemůže znamenat jaksi zašlapání těch slabších, těch, kteří potřebují nějakou pomoc, ale vytváří to na levici velké, velké rozpory. Vytváří to na levici téměř nepřekročitelné fronty, takže v současnosti probíhá velký spor mezi tou levicí, která se nazývá progresivistickou nebo také liberální levicí, a mezi tou levicí, která se nazývá někdy tradiční, někdy konzervativní levice. A tam nevíme, jaké by nám v těchto momentech dala rady Rosa Luxemburgová, jestli by nám radila, že je potřeba to vyvažovat, že je potřeba se snažit za každou cenu držet ty dva póly pohromadě, kde samozřejmě pak vzniká nebezpečí, že výsledkem bude kompromis, který neuspokojí žádnou stranu a že ty příkopy jsou natolik hluboké, že vlastně nějaká jednota není možná. A tak je otázka, jestli
tohle rýsující se střetnutí na levici, které vidíme v Čechách, které vidíme i na západě, D-Link a například v současnosti diskuze kolem knihy Sáry Wagenknecht, tak nakolik nám to ohlašuje nějaké budoucí střetnutí o otázce, co je to demokracie a co je to tedy levicový program, které se snad v něčem bude podobat těm střetnutím, těm velkým diskuzím, které vedla Luxemburková a Lenin další před těmi 100 lety. Takže to by bylo asi tak ode mě na úvod. Já se omlouvám, že ty moje úvahy byly poměrně nestrukturované, ale těším se tedy také na diskuzi. Děkuji ti moc, Stanislavě. Už tady zaznělo tolik otázek, tolik bodů, že já doufám, že dnes večer se k ním všem dostaneme v diskusi. Ale přesto bych ráda zmínila ještě jednu věc, která pro mě byla velmi zajímavá, když jsem četla tvoji knihu, a sice pojem revoluce. A to, co jsem tam našla, byla velmi specifická věc, totiž, že Róza Lucemburková chápala revoluci jako akt morálky. A tento akt morálky zobrazoval vlastně všechny ty rozpory. Ony se tam jaksi rozpustily. A teď je otázka, jestli jsem to pochopila správně, že tento dualismus, tedy tento přechod od buržoazní společnosti ke společnosti demokraticko-socialistické bez revoluce není možný. Tedy bez tohoto morálního aktu, který nám umožňuje všechny ty rozpory přetavit v nějakou novou formu. Ale to byla jenom moje taková stručná poznámka. A kromě toho mám ještě otázku z publika. A bohužel ji musím zkrátit, protože ta otázka je naformulována velmi rozsáhle. Přečtu vám to v češtině. Jaký systém je nejvíce slučitelný s demokracií? A demokracie má hodně podob. A demokracie má hodně podob zahrnující otroctví a přímá demokracie má u nás bohužel asociace s lidmi a hnutmi, kteří to zneužívají. Měl by se používat nebo specifikovat, jakou demokracii kdo myslí. Já se omlouvám, já jsem musela ten dotaz trochu zkrátit a jinak to nešlo. A to je bohužel nevýhoda takovýchto setkání, která probíhají online, ale doufám, že i tento impuls bude základem pro vaši reakci, že na něj někdo odpoví. A já rovnou předám slovo Michaelu Brý a potom navážeme ještě dalším kolem diskuse našich referentů a na úplný závěr ještě otevřeme debatu i publiku. Děkuji moc za tu dosavadní diskusi. Anna Mikulenková vlastně zmínila tu ústřední otázku. To znamená otázku demokracie a kapitalismu, což je skutečně ta zásadní otázka, kterou v současné době řešíme. A také ta poslední otázka, která přišla teď z publika, který systém je s demokracií nejkompatibilnější, vlastně se řídí stejným směrem. Můj problém, který chci teď zmínit, pokud jde o levici, Stanislav Holubec také vlastně toto téma zmínil těmi rozpory levice. Pracuje se příliš rychle s pojmy, které vlastně nejsou v rozporu. Oni sami v rozporu nejsou. Michael Hauser to vlastně označil, také mluvil o tom abstraktním univerzalismu. Mohli bychom také vlastně říci, že opakem by byl abstraktní partikularismus, což také existuje, co znamená to, co se musíme také naučit z minulosti, je, že každý z těchto pojmů
že je potřeba jej analyzovat vůči těmto rozporům. Kapitalismus. Kapitalismus je rozpor. Na jedné straně, a proto se vlastně kapitalismus tolik prosadil v celosvětovém měřítku, tak ten velký rozpor je v tom, že je to hospodářský systém, ekonomický systém, který je založen na neustálých inovacích a posilování výkonnosti, ale vlastně může vyprodukovávat naprosto nečekané bohatství. Je to vlastně mašinerie neustálých inovací a obnovování, které se stále pohánějí kupředu. A to vlastně oproti socialismu, tento posud, tento postoj, vlastně ten zadní ještě socialismus, který má v sobě liberalitu a zároveň kapitalismus, je také systém vlády, protože vlastně všichni jsou nuceni se vlastně přizpůsobit těmto strukturám masy, ty celosvětové koncerny, konkurence v jednotlivých místech, podřídit se celému tomu tlaku. Když mluvíme o kapitalismu, tak každý je vlastně určitým způsobem přesvědčován o dvou věcech. Jedna věc je, že to je něco fascinující, a což se pořád prosazuje. Vlastně ta schopnost neustále se hospodářsky obnovovat a jet dále, i když se musí něco překonávat. A vlastně je to stále orientace na růst, na zisk, na spotřebu. To je právě, stejně je to s pojmem demokracie. Ten pojem se také objevuje. A vlastně co to přesně je demokracie? Abraham Lincoln na bitevním poli Gettysburgu řekl, že demokracie je vláda toho, vláda lidu, pro lid a s lidem. Největší demokracie světa, Indie. Je to opravdu vládce lidu, je to opravdu vláda lidu, je tam extrémní rozpor, je to opravdu pro lid, pro národ, i když samozřejmě je tam demokratické volební právo. Takže ta představa, že demokratické volební právo jako takové stačí, abychom mohli mluvit o demokracii, je také spochybnitelná, protože u demokracie jde na jednu stranu o vládu národa jako celku a zároveň jde o svobodu jednotlivců, aby mohli vyjadřovat své politické názory. Takže demokracie je i v sobě, sama v sobě rozporuplná. A přesně tak bych mohl pokračovat i s dalšími pojmy. Mohl bych procházet jeden za druhým. A Michael Hauser má pravdu. U Rozy Luxemburkové je zmiňována spontaneita. Sebeurčování spracujících je v centru a otázka odpovědného vedení se vlastně určitým způsobem ztrácí z dohledu. A i samostatnost. Tam dali by se ještě zmiňovat i další otázky. A já si myslím, že když budeme mluvit o obnovování demokracie, my potřebujeme obnovu demokracie, potřebujeme obnovu našeho hospodářského pořádku. A první to je úkol, který bychom museli udělat, je vlastně tyto rozpory, které vyplývají z dnešní reality, si je vlastně zviditelnit a zajímat se o to, co znamená ta ekonomická realita pro klimatické změny, pro blahobyt pro všechny a tak dále. Na to všech bychom se museli znovu podívat. A poslední poznámka, kterou teď mám, myslím si, že jeden z těch základních práv, Stanislav Holoubec to zmiňoval, proč socialismus, vlastně demokratický socialismus ztroskotal. Demokratický socialismus ztroskotal proto, že vlastně socialismus musí mít dva zdroje. Liberální zdroj a ten se často ignoruje. Bez liberálního zdroje v socialismu, bez liberálních struktur, na které poukazuje často také Rosa Luxemburková, by socialismus nebyl ekonomicky, ani politicky, ani kulturně udržitelný. A má také komunistické základy. Je tam základní princip komunismu, který není od Marxe, ale Marx se ho také ujal. A to, že každý podle svých schopností a každému podle jeho potřeb. Takže pokud se podíváme na systém zdravotnictví,
systém vzdělávání, systém důchodu a tak dále. Čili to zásadní péče pro dobrou kvalitu života. Ta musí být organizována komunisticky. A zároveň potřebujeme také silné liberální struktury. Myslím, že jedna z hlavních úkolů, nebo ten hlavní úkol socialismu na tomto základě je navázat nový vztah komunistického a toho liberálního. Bez pochyby máme zde také názor Otto Schicka, pro kterého bylo velmi centrální ta otázka ekonomická v těchto aspektech. I u pražského jara se na to poukazovalo. Jak je možné tyto komunistické základy spojit s výdobytky liberálního uspořádání? To pak bude skutečný socialismus, byl by demokratický a socialistický. Děkuji. Děkuji moc. Tak vidím, že se hlásí, nebo předávám slovo Michal Hauserovi. Děkuji za pojem abstraktní partikularismus. Nedošlo mně to, že vlastně kontrapozice k abstraktnímu univerzalismu je abstraktní partikularismus. Je to vynikající pojem, který vystihuje například Trumpovu politiku. Trump používá pojem Amerika, učinit Ameriku velkou, vlastně jako abstraktní partikularismus. Že když se zeptáme, co myslíš Amerikou konkrétně, tak je to asambláž různý nebo směs nejrůznějších požadavků, nebo je to prázdný, nebo spíš je to prázdný pojem, ta Amerika u Trumpa, který si naplňuje, čím chce zrovna. Jo? Takže to je vlastně velmi dobrý analytický nástroj, pojem abstraktní partikularismus, pro současný, zvlášť pravicový populismus. Tak cenný, to je cenný pojem, tak opravdu obohacující. Demokracii. Kdo dnes řekne, že není demokrat? Jo, u nás ve sněmovně tak máme takzvaný demokratický blok tvořený pravicovými stranami, které jsou v podstatě asociální. Je sdružuje asociální politika, když to zjednoduším, a nazývají se demokratickým blokem. Čili dnes každý je demokrat. Čili to slovo demokrat, demokracie se zcela vyprázdnilo, může ho používat každý. A tak Alain Badiou je snad jediný známý filozof, který o sobě veřejně říká, že není demokrat. Jo, Alain Badiou tvrdí, já nejsem demokrat. Nejsem demokrat. A je to proto, aby přinutil ostatní zamyslet se nad tím, co to teda je demokracie. Jo, on říká, ano, já jsem demokrat, pokud demokracii rozumíme nějakou formu prostě vlády lidu nebo systém, kde lid může se podílet na moci reálně. Tak v tom smyslu jsem demokrat, ale nikoli, pokud demokracií myslíme to, čemu říká Badiou, kapitál parlamentarismus. Tak právě Luciano Canfora, známý italský filolog a politický filozof, napsal slavnou knihu, která se jmenuje Demokracie, dějiny jedné ideologie. A on probírá prostě dějiny demokracie a říká, že v 19. století to byly právě nejprve sociálně demokratické strany, nebo prostě socialisté a marxisté, kteří začali používat slovo demokracie v kladném významu. Jinak pro tehdejší liberály a konzervativce demokracie měla hanlivý význam. Oni tím mysleli vládu lůzy,
jo, vládne prostě chátra demokracie, demokracii. Takže sociálně demokratické, tehdy marxistické strany, tak jo, se pojmenovaly jako první, že jsou demokratické, sociálně demokratické strany. A oni chápali demokracii tak, jak známo, že právě dojde k rozšíření práv a svobod na většinu společnosti. Tehdy, že bylo vybojované všeobecné volební právo, nejprve tedy aspoň pro muže, jo, později pro ženy a tak dál, pro menšiny. Ale toto vůbec není samozřejmé. Předcházel tomu systém, který můžeme nazvat jako nedemokratický liberalismus. Jo, liberalismus nemusí být vůbec demokratický, pokud brání tomu, aby práva a svobody se rozšířily pro většinu společnosti, což tak skutečně bylo. Jo, oni bránili, liberálové bránili rozšíření práv a svobod. Píše o tom Domenico Lozurdo v nedávno vydané knize, vyšlo to ve verzu, která se jmenuje Kontra historie liberalismu. No a nám hlavně chybí vůbec představa, co to je demokracie. Jo, my často směšujeme prostě demokracii a liberální svobody. Ty liberální svobody jsou v podstatě neoliberální svobody, protože jsou zaměřené pouze na jednotlivce. Nositelem liberálních svobod je individuum. Demokratická práva a svobody nebyla individuální, ta se týkala lidu. Jo, to je kolektivní subjekt. Lid je prostě nějaký kolektiv, který se projevuje do, aspoň nějak jednotně, vystupuje prostě jako politické těleso. No a já se na to dívám tak, že právě socialismus, jo, nebo prostě komunismus, pokud v dnešní době, jo, mluvíme, jo, o komunismu jako Slavoj Žižek a Giorgio Agamben a další, čili jako řekněme o snaze rozšířit obecně sdílené statky, commons, tak potom právě tato politika zaměřená na třeba obecně sdílené statky, nechci to zjednodušovat, neredukuju, neomezuju pojem komunismu na obecně sdílené statky. Ale pokud půjdeme v politice tímto směrem, tak začneme přicházet na chuť slovu demokracie. Jak někdo říkal, to slovo je vlastně diskreditované. Takže postupně objevíme, že ta demokracie vlastně představuje určitý vládu nebo posílení nějakého kolektivního subjektu. A tudíž vlastně můžeme to formulovat tak, že komunismus nebo socialismus, tak jak jo, prostě v tom současném pojetí, tak vlastně je podmínkou demokracie. Jo, že komunismus nebo socialismus je podmínkou toho, abychom si vůbec uvědomili, co to je ve skutečnosti demokracie. Takže tak bych odpověděl na tu otázku. Děkuji vám a já vidím, že se hlásí Stanislav, takže tě poprosím, Stanislave, o tvoji reakci a pak se pokusíme ještě zodpovědět otázky, které přijdou z publika. Stanislave, prosím, máš slovo. U mě to ještě vyvolalo jednu důležitou otázku. Já myslím, že jak nám ukázaly zkušenosti z 20. století, takže v západních zemích během 20. století vlastně od toho pokusu z Německa z ledna 1919 žádná revoluce neproběhla
a že ona neproběhla pro celé řady důvodů, především protože pracující na západě měli už tehdy a dodneška mají tak vysokou životní úroveň, že mají spíš co ztratit při nějakém takovém vystoupení. Že tak nějak ta levice na základě zkušeností z první světové války, myslím, do dneška ta radikální část levice čeká, že pokud jak si ten kapitalismus strhne svět do nějakého velkého globálního střetnutí, takže teprve to bude znovu ten historický moment, který vyvolá nějakou velkou celosvětovou poptávku po vytváření nějakého alternativního systému. Tam samozřejmě víme dneska, jak je zase naštěstí, tedy nepravděpodobná nějaká velká globální válka těch velkých velmocí, protože by to byla samozřejmě válka atomová. A z toho důvodu, když je tedy nepravděpodobná ta velká válka, tak je i nepravděpodobná tak maximální hluboká diskreditace kapitalismu a je tedy i nepravděpodobné nějaké jaksi velké globální hledání nějaké alternativy. Tady tuhle past Žižek nazývá, že zkrátka dnes si spíš dokážeme představit zánik světa než zánik kapitalismu. V tomto je pro nás samozřejmě velmi složitá situace, protože pokud jsme hnutí, které má takovýto jaksi plán nebo představu nutnosti nějaké základní globální alternativy vůči kapitalismu a zároveň vidíme, že se nic neděje, že to hnutí dobře publikujeme si nějaké analýzy, scházíme se, když jsou volby, tak podobně orientované strany dostanou 1, 2, 3, třeba 10%, ale to samozřejmě nám naznačuje, že taková transformace není na pořadu dne. A já, když dnes hovoříme o těch rozporech mezi tou tradiční a liberální levicí, tak my samozřejmě chápeme, že z té tradiční levice, tak když vidí v dnešním kontextu neuskutečnitelnost transformace směrem od kapitalismu, tak pak se uchyluje především obhajobě toho sociálního státu, který je samozřejmě tím největším úspěchem té umírněné levice ve 20. století. A zároveň vidíme, že ta druhá část levice jaksi pochopila, že kde lze společnost měnit, tak je to ta agenda menšin. Že tam lze dosahovat nějaké transformace, tam lze dosahovat nějaké revoluce, nebo tam lze dosahovat nějaké kulturní hegemonie. Ale to všechno, práva sexuálních menšin, žen, přistěhovalců, tak samozřejmě ta radikální levice správně upozorňuje na to, že toto všechno snažení nejde do samého srdce těch základních problémů současného světa, to znamená vytváření nějaké společensko-ekonomické alternativy. A stále tedy nevíme, jak z toho ven, a když Míša říká, že třeba kombinovat komunismus a liberalismus, tak je samozřejmě otázka, jestli to kombinovatelné jde. A za druhé, kde vidíme, když se koukáme do minulosti, právě nějaké úspěšné příklady v aplikování téhle politiky. Já děkuji a teď tady mám zprávu od Michaela, že ti, kteří by si přáli získat jeho knihu, takže je ochoten nám tu knihu rozeslat, dát k dispozici ve formátu PDF. A já bych řekla, že možná by bylo nejlepší, abyste se obrátili na našeho kolegu Jana Májička a on vám případně tuto knihu přepošle. A další věc, kterou tady mám, jsou otázky z publika. Jedna z těch otázek se týká
možnosti publikování Rozy Luxemburkové v českém jazyce. Jestli by naše nadace, jestli máme v úmyslu vydávat dílo Rozy Luxemburkové. No, ono je to bohužel trochu složité. My bychom to samozřejmě velmi rádi udělali, ale jak všichni víte, my nesmíme publikovat ani uveřejňovat žádné publikace, které bychom prodávali. Takže my možná bychom mohli dát k dispozici prostředky a víme, že je to problém, samozřejmě také problém s překladem, ale překládat dílo Rozy Luxemburkové do češtiny. Musíme si to rozmyslet. A pak je tady otázka, a tady se musím zase přepnout do českého jazyka. Jak se Rosa Luxemburgová stavěla k zárodkům radové demokracie? Byla to její odpověď na to, co místo parlamentu. Tak to je, das ist noch eine Frage, die ich hier... Tuhle otázku jsem našla tady mezi reakcemi z publika a bohužel čas kvapí a nemáme dost času odpovědět na všechny otázky a ani není nějak zábavné pořád sedět před monitorem počítače. Michael se stejně jako my všichni těší na to, až se jednou sejdeme v Praze osobně a budeme moci diskutovat o těchto otázkách a pokračovat v našich debatách. Já bych každopádně v tuto chvíli už požádala Michála asi jenom o závěrečné slovo. Já děkuju za možnost mluvit tady. Závěrečné slovo. Johano, já si myslím, že každá velká změna, například i ta změna, která proběhla v 80. letech 20. století v Polsku, nebo 89 potom v Československu, v NDR, každá taková změna vždycky potřebuje nějaký etický impuls. A na tomto etickém impulzu záleží budoucnost. Tento charakter, to je vlastně určitý dárek věnovaný budoucnosti. A tady Rosa Luxemburgová měla pravdu, když říkala, že přesně o toto jde. Další věc. Kdo by si byl pomyslel, že se podaří zrušit nadvládu Sovětského svazu tímto způsobem, ukončit nadvládu Sovětského svazu nad střední a východní Evropou? Nikdo. Zkrátka nesmíme být příliš pesimističtí. Nesmíme zapomínat na nutnost těchto velkých změn, těchto zásadních, základních změn. I společenská levice, politická levice, intelektuální levice, všichni se musí na takovéto změny připravit. A my už jsme prožili i to, jak důležitou roli hrají menšiny v takovémto přelomovém procesu. Stanislav to říkal, my toho mnoho nedosáhneme, ale zároveň víme, že když budeme dobře připraveni, že můžeme přeci jenom dosáhnout mnohého. Máme obrovskou odpovědnost, jakožto intelektuální levice. A poslední dvě poznámky. Válka. Vy jste říkali, nebude žádná světová válka, ale my v podstatě už žijeme v militarizované a válečnické epoše. Stačí se podívat na jeho východ, na východ, na jih Evropské unie a všude vidíme války, občanské války a tak dále, extrémní konflikty. To si přeci v roce 1989 nikdo nepředstavoval. Já bych si byl nedokázal představit tehdy, že dojde k anexi Krymu, že dojde ke konfliktu na Ukrajině. Já vím, že část mých předků
pocházeli z Sovětského svazu. A já bych byl samozřejmě rád, kdyby ta moje kniha vyšla v češtině, a když ji nemůžete prodávat, tak ji můžete s ní zacházet jako s komunistickým zbožím, jako se sdíleným majetkem. A z toho bych měl obrovskou radost a Rosa Luxemburgová určitě také. Děkuji vám a doufám, že se jednoho dne opravdu sejdeme v Praze. Děkuji vám a přeji dobrou noc. Já také děkuji z celého srdce všem našim dnešním referentům a referentce a zároveň děkuji našim tlumočnicím, které nás podpořili při naší dnešní debatě a doufám, že budeme pokračovat. Děkuji mnohokrát a těším se na shledanou někdy brzy. Děkuji, na shledanou.